všichni, vítám vás tady u mého týdenního vlogu. Chtěla bych vám něco ukázat z mého života jako au pair tady v Nashvillu. Tento týden byl hodně takový aktivní, byla jsem hodně na procházkách, vyráběla jsem, takže doufám, že vás tenhle vlog bude bavit. Teď tady sedím u jezera, které máme asi 10 minut od domu a je to taková krásná jakoby procházka, jsou tu 2 okruhy, nebo možná víc. Ten jeden je asi 5 kilometrů, ten další a ten kratší je typuju 3. No každopádně je to tady hrozně pěkné a fakt ráda sem chodím. Teď jsem si šla teda zaběhat, ale je takové vedro, že už moc nemůžu. To nevá, jsem ráda, že jsem šla. Jsem se vůbec odhodlala jít. Jdu vám to tady trochu ukázat, jo, protože já jsem si myslela, že to bude nějaké malé jezírko na mapě. Teďka se trochu zatáhla, takže to nevypadá tak hezky. Ale je to docela obrovské a tady jsem před chvilkou viděla, jak se tady prostě krmí želva tím, nevím, co to je, planktonem. Takže tak a tady chilluju na těchto lavičkách. A dneska jdu ještě hrát pickleball, už jsem vám asi v nějakém vlogu na TikToku říkala, co to je, ale podle mě ne tady na YouTube. Je to jakoby taková zjednodušená verze tenisu s takovým prostě jednoduššíma raketama, nevím, já vám to ukážu, jak budu hrát, takže se nesmím moc vyčerpat, protože chci vyhrát ten zápas. Mrkejte na to, to je prostě nádhera. Jo a by the way, já jsem se prostě rozhodla zase točit daily vlog, weekly vlog, už jsem se rozhodla třeba po 15, že ho budu točit. A nikdy jsem ho nedotočila. Já mám pátek, sobotu volnou, protože naše moje hostitelská mamka, odjíždí zítra pryč, takže v neděli budu jakoby s dětma, což bych normálně nebyla. A tady teda začíná tento weekly vlog. Držte mi palce, ať ho dotočím, protože si myslím, že budeme dělat zábavné věci. Tak snad si na to vzpomenu. Tak tohle jsem si teda nevšimla, no. Tak to se omlouvám. My jsme teďka v zoo a jsme asi na největším hřišti, co jsem kdy viděla. Vám to tady ukážu. Je to tady fakt obří, jo. Podívejte na to, tady je to úplně jakože... Toto je ta menší část. A tamto, to je brutálně obrovské hřiště, já bych se tady vyhrála taky. Dobrá houpačka. To je rozkošné. Miss your monkey. Každopádně dneska je neděle, já jsem vám naposledy natáčela v pátek a včera jsem měla celý den volno a nic jsem nenatočila. To nevadí, já se fakt polepším, jo? Dneska, teď už vlastně bylo 12 hodin, takže teďka už volno mám, ale jsme furt v zoo. Good job, guys. You did. Lidi, dneska se hraje finále ve fotbale, já nevím vůbec, jestli mě vidíte a slyšíte, já to mám na Airpodech a dívám se tady u bazénu hezky. Je to pohodička, už jsem usla, jako v té polovině, ale jdu se zase dívat, myslím si, že už se zase hraje, takže fandím Španělsku. Moc jsem nesledovala ten zápas, jakoby celý ten turnament, jenom nějaké zápasy, ale teďka fandím. Už jedu domů, teď jsem se dodívala na fotbal, mám extrémní radost. Já jsem zrovna, ale když dali ten gól, tak já jsem si zrovna jakoby vracela ze záchodu. Já jsem měla ty sluchátka a měla jsem i ten mobil. Ale prostě zrovna jsem se sedala na to lehátko a neviděla jsem to, no to je jedno. Ale mám radost, teďka asi za 40 minut mám směnu, budu pracovat 2 hodiny, od 6 do 8. Půjdem na večeři, dám kluky spát, vlastně všechny 3 děti dám spát. A budu mít volno, ale půjdu asi spát brzo, protože já ráda chodím spát zároveň s dětma. Jakoby hned po tom, co je dám spát, tak prostě se taky ustelu do postele. A pak mám prostě energii celý den, jo? Zvykla jsem se na to tak a je to za mě fakt super. Je tady vůbec někdo, kdo fandil Argentíně? Je 7:30 a my jsme právě dali všechny děti do postele dneska nějak jako extrémně brzo. Normálně je to tak v 8:30, takže já už mám volníčko. Uklidila jsem tady celou kuchyň a celý obyváček. To není v náplně mojí práce, ale já jsem to dělala dobrovolně, takže se to nepočítá a přemýšlím, co půjdu dělat s takovým volným večerem. Asi si půjdu číst. A nebo se půjdu dívat na Off Campus, protože jsem asi poslední člověk na světě, co to ještě neviděl. Já jsem teda četla všechny ty knížky už mega dávno, když mi bylo třeba 14. To není úplně vhodná četba. Teďka jsem asi u 3. epizody, jako mě to moc nebaví ten seriál, ale chci se na to dodívat, ať jako nemám
jak se tomu říká? Nemám nedostatky kulturní. Uděláme si tady maličké knižní okénko, protože místo sledování off campusu si půjdu asi číst. No a mám rozečtené tady tohle. Chybí mi třeba 100 stránek, jo, a už mě to hrozně nebaví, protože mně přijde, že se tam dějou úplně jakoby nereálné situace a ty lidi, prostě je to hrozně zmatené, co tam jakoby vyvádí. A mě už to fakt nebaví, takže, nebo jakoby baví mě to číst, protože mě baví to prostředí, ale třeba tak posem to bylo super a pak už to začalo být takové prostě hrozně zvláštní. Jestli jste to někdy četli, tak mi dejte vědět, jestli se vám to líbilo, protože mně se to ze začátku líbilo, ale už to nedávám. A mám tady nachystanou tuhle knížku, kterou jsem si dovezla z Česka. Ten první díl se jmenuje Addicted, říká se tomu Addicted series, nevím, jestli to znáte. Já jsem si ten první díl koupila v New Yorku a četla jsem to tam třeba 4 hodiny, no to vlastně ne, třeba 2 hodiny v kavárně a mega mě to bavilo a pak jsem to asi půl roku jako na to nešáhla a dočetla jsem to právě třeba týden předtím, než jsem odletěla, takže jsem si koupila ten druhý díl, že si ho přečtu tady. Je to celkem tenké, ten má 280 stránek, takže už se na to těším. Ten druhý díl má být, že bude ještě lepší než ten první, takže já se jdu trošku počíst a trošku tohle potryhardit. Jakoby já moc nevím, co do toho vlogu mám dávat, protože jediné co, tak je, že takhle budu mluvit na kameru, protože když někde jsme, tak já moc nevytahuju ten telefon, nebo vytahuju, ale úplně prostě nechci začít něco natáčet, chápete? Ale zítra budeme se sejít sami, půjdeme asi do baletu a do gymnastiky, protože to je prostě 40 minut takový jako kroužek. Ale zkusíme myslet ještě něco, co bychom mohli dělat, třeba procházku nebo něco, takže bych vám to mohla ukázat někde v okolí tady, jak to tady vlastně vypadá, protože podle mě, já jsem si třeba, než jsem sem letěla, vlastně, i když už jsem sem měla jakoby letět, tak jsem si vůbec nedokázala představit, jak to tady vypadá, takže to vám ukážu. Jediné, co musíte vědět zatím, je, že je tu hrozné vlhko, jako úplně šílené, ještě větší než v DC, podle mě. Možná ne, ale je tu hrozné vlhko. Já jsem si teď rozpustila vlasy, máme ještě mokré jako z toho bazénu, ale když se podíváte, tak už mi jde hrozně vidět ten odrost. Nebo jako přechází to plynule, ale už to mám nahoře hrozně hnědé, já nechci být bruneta. Já se tady asi budu muset zajít na vlasy a podle mě to vyjde třeba na $400. Třeba jako 8 000 za dobarvení vlasů. Ale já nechci být bruneta. Já vám to ještě ukážu na jiném světle. Jako upřímně to není moc jiné světlo, jo, ale jde to víc vidět. Šmanko, to já už to mám úplně hnědé u té hlavy. Já si asi budu muset co nejdřív zajít na ty vlasy, člověče. Nebo teďka ještě poletíme k moři, takže se to trošku vybělí, ale jinak si asi fakt budu muset zajít na ty vlasy. Zdravím vás z pondělí, my jsme teďka na koupališti, byli jsme už ráno v baletu a já jsem teda jenom se Sadie. A dneska mi dává zabrat, jakože je to něco, no. My budeme teďka asi hodinku na koupališti a pak se vydáme domů na odpoledního šlofíka. My jsme před chvilkou došli z bazénu, nebo před chvilkou, asi už před hodinou a půl. Já jsem nachystala Sadie oběd, dala jsem jí spinkat a pak jsem šla hodit do pračky. A venku je třeba 30 stupňů a já jsem otočila takhle. Počkejte. Takhle, jo, v teplákách a stejně je mi zima, protože tady se tak hrozně klimatizuje, úplně všude, že tady prostě zmrzám. Já bych si měla projíždět ty otázky do autoškoly, tady té jejich, protože si budu konečně dělat ten řidičák, ale nechce se mi. Ono to je jakoby jednoduché, ale je tam třeba otázka, jak daleko máš parkovat od obdobníku a máš to jako ve stopách, takže prostě já nevím, kolik to je. Nekecala jsem, opravdu jsem šla studovat, ale dokud se mi nevybije tablet. Takže mám tak 3 minuty průměrně. Už mě to přestalo bavit třeba po 10 minutách, takže se jdu zkusit prokousat tady tou knížkou konečně. Ale stejně třeba za 15 minut pojedem do té gymnastiky, takže moc času na to nemám. Ale to nevadí. A přemýšlím, co budu dneska večer dělat, protože mám asi od 6 volno. Už jsme na gymnastice, je to jenom 40 minut a je to takhle. Jakože open play, že si můžete hrát úplně s čím chcete. Teda děcka, ne já. Lidi, já jsem to nevydržela. Ten My Gym je hned vedle TJ Maxx a já jsem se musela jít podívat na ty kabelky.
Tady mají většinou jakoby značkové kabelky, ale prostě se slevou. Nevím, jestli jsou to jakože nějaké vadné kusy, ale to je toho tolik. A já si jdu projít všechno. Sice si asi nic nekoupím, protože šetřím penízky, ale i tak si jdu podívat úplně na všechny. Tak tahle mi přijde mega cute třeba. Počkejte, vám ji ukážu normálně. Jako, je to hodně zvláštní tvar, ale líbí se mi ta barva. Už minule jsem vám říkala, že Juicy Couture tady prostě jako je mega zalevno v těch obchodech a když se podíváte, tak tohle všechno je Juicy Couture. Já nevím, proč to je tady tak levné. Fakt, ještě jsem na to nepřišla. Tyhle jsou třeba taky jako mega zajímavé. Jako opravdu bych si je nekoupila, ale jsou takové vyšívané. No, hodně super. Já jsem na kabelky mega vybíravá, protože potřebuji, aby byly se stříbrným. A třeba tahle je, ale prostě ta se mi nelíbí tolik. A ty, co se mi líbí, tak jsou se zlatým. Já jsem si úspěšně nic nekoupila a my jedeme domů asi udělat něco na večeři a pak už mám volno. Já se jdu podívat na jednu věc tady do tohle obchodu. Je to taková taštička, takže pojďte se mnou. Mají tady batohy a menší tašky, ale to, co jsem hledala, tady nevidím. Ještě se podívám jinde. Tak je tady. Já jsem ho chtěla v té růžové a takhle vypadá v té černé. Nevím ani kolik stojí. $68. No, to mi asi nepřijde úplně jako dobrá cena. Podívám se na ty kapsičky ještě. Jako takhle to vypadá pěkně. Ten růžový podle mě bude vypadat ještě hezčí. Já už mám pro dnešek hotovo a rozhodla jsem se jet do fitka, protože prostě se cítím už zase blbě, že necvičím, nebo jakoby cvičím, ale ne tolik moc a mám hrozně napuchlý obličej. Vidíte to, oteklý. Podle mě je to z toho jakoby cukru, protože tady je cukr úplně ve všem, jo. Ale nevím, potřebuji si zase cvičit. Pořádně to vypotit ze sebe. Hned vám ukážu moje fitečko. Klasické obří parkoviště a tohle je to fitko, tohle je ten bazén, kam chodíme. Je to jakoby v tomto členství, takže platí se to měsíčně, já to teda neplatím, ale jsou tam lekce, bazén, sauna, všechno v ceně. Ukážu vám to i vevnitř. Tady si vyjdete po schodečkách a je tady obří fitko a mně se fakt nechce cvičit. I did it! Nakonec jsem si mega dobře zacvičila, dala jsem si i saunu. A tady je prostě suchá sauna, nebo nevím, co to je, ale lidi tam prostě chodí oblečení. První jsem jako koukala dost divně, ale už jsem si na to teda zvykla. A jsem na sebe mega pyšná, že jsem nakonec šla. Ještě si jdu skočit do Targetu pro nějakou odměnu. Ne, kecám, jenom prostě ráda nakupuju očima a koukám se na věci a potřebuju bílý jogurt na snídani. Už jdu zpátky, nechala jsem tam 200, jakoby já jsem hrozně nechtěla nakupovat, ale zároveň jsem hrozně chtěla nakupovat, ale prostě já si chci šetřit peníze teďka, jenže já to prostě neumím. A pak jakoby si stejně něco koupím, akorát se cítím hrozně špatně, že si něco koupím. Trošku s tím teďka bojuju, musím se to nějak naučit, no a zase nemůžu najít auto, já se vždycky asi jsem parkovala tady. Já se vždycky prostě ztratím, zapomenu, kde jsem zaparkovala. Vůbec nevím, kam si mám ten mobil položit, takže vám to budu muset ukázat. Koupila jsem si jogurt. Jakoby mě jídlo kupuje hostitelská rodina, ale já jsem jim zapomněla napsat do seznamu jogurt a chci si dát něco na snídani, takže jsem si šla koupit. Tohle stálo $6, což je asi 120 korun, nevím, trošku mě to nasralo, ale levnější byly vyprodané. A pak jsem si koupila tušku na rty, kterou vám hned ukážu, jak vypadá. No, to asi není tuška, to je asi lip stain, ale mega se na to těším. Tyhle, kam to spadlo? V tom nic nebylo? Nebo by... WTF. Mám to. Mně to přímo vypadlo jako z toho sáčku a trošku jsem se že tam nic nebylo. Já vám to chci ukázat, jak to vypadá na mě. Jakoby, upřímně, asi jsem si to kupovat nemusela, ale mám prostě trošku nákupní závislost a miluju make-up, takže jsem si to koupila. Nebudu se omlouvat, prostě odteď už šetřím. Já jsem musím vymyslet nějaký jakoby šetřící plán a pak si vždycky třeba na konci týdne něco koupit, aby jsem trošku aspoň měla dobrý pocit.
že jsem si něco ušetřila, až jsem si i něco koupila. To je už problém, já už mám fakt jako problém sama se sebou z nakupování. Každopádně chci si koupit. Já jsem teďka řekla, že mám problém s nakupováním a už vám chci říct, co si chci zase koupit, ale to je jedno. Chci si koupit tu tašku, tu Lululemon, ale v růžové, ale tu si možná koupím už jakoby před narozeninama, ale na narozeniny si chci koupit takovou kamerku roztomilou, se kterou bych mohla natáčet. Já vím, že mě tady sleduje 300 lidí, ale mě to vůbec nevadí. Vůbec mi to nevadí. Přemýšlím, že si ji koupím, ale zároveň stojí mega moc peněz a já si chci šetřit na dovolenky, co mě čekají, takže uvidím. A jdu domů a jdu spát. Ty vole, už bude 10 hodin. Máme tu další den, já jsem dneska pracovala jenom ráno a všechny 3 děti jsou ve školce. A já jsem zpátky v mém oblíbeném místě, nevím, jestli to můžete vidět. A jdu se zase opalovat. Já si vždycky zaberu místečko tady vzadu, u toho plaveckého bazénu a je to prostě úplná pohodička. Konečně sleduju Off Campus. Už mě to baví trošku víc, jsem asi u 3. dílu. Jdeme si udělat tady tyhle muffiny, je to nějaký mix, na který potřebujete vajíčka a mléko a vlastně už to je hotové, takže vajíčka jsem měla koupit do Targetu. Nedívejte se na moje vlasy, já jsem si tam před chvilkou dala masku, kterou si tam nechávám třeba 5 hodin, cca. Trošku mě děsí, že tam potřebuješ polovinu cup másla. Nevím, kolik to je, ale podle mě docela hodně. Oni tady prostě všechno odměřují tady těma dalo by se tomu říct, že hrneček, prostě celý, polovina, třetina, čtvrtina. A jako někdy je to praktické, ale třeba u toho másla zrovna to vůbec praktické není. No tak pecka, na másle už je to takhle nakreslené, takže tam dám, kolik tam toho má být? Takže 1 celé tady to máslo. Máslo už se mi rozpustilo, ale ono je to prostě to solené máslo. A já nevím, jestli máme nějaké jiné, a podle mě ne, tak doufám, že to nebude třeba nějaké slané, ty muffiny. Každopádně toho jsem tam vytáhla. Já jsem se první úplně lekla, že co je tohle, ale to jsou borůvky, které se tam asi přisypou až později. Takhle to vypadá. Tohle je olej, jo? Měla si to vymazat, takže jsem to nastříkala takovým tím sprejem. Potom mě to vůbec jakoby nenapuchne tak, jak má, ale uvidíme. Jdu teda do trouby, až se mi rozehřeje. Za chvilku už bude rozehřátá. Psalo se tam 19 až 20 minut. A já jsem to dala na 18, ale mně přijde, že už jakoby docela jsou. Nebo já nevím, já to tam možná ještě na chviličku nechám. Je to ještě mega horké. Ale bude to dobrý. Už je 9:30 večer a já se jdu na chvilku ještě pustit Off Campus a pak už půjdu spát, protože zítra nás čeká náročný den. Chceme se jít podívat na nějaké, jak se to jmenuje, záchranářské centrum. Je to tady 10 minut od baráku a měly by tam být buď jenom jakoby zachránění ptáčci nebo různé zvířátka. To nevím, ale vím, že Sadie to bude bavit, takže už se na to mega těším. Dáme si zároveň i procházečku, takže to bude aktivní den. Máme tu další den a my jsme právě dojeli do parku s tím, že má být hezky a začalo pršet, takže doufám, že to přejde, jakože prší jenom maličko a na počasí je, že prostě furt svítí slunko, takže to snad za chvilku přejde. Takhle se jmenuje to centrum, kam jdeme. Je to tady nahoře, asi tipuju. Tak tenhle kopec mě opravdu zapotil, ale už jsme tady, takže jdem si to tam prohlédnout. My už jsme doma, já jsem udělala oběd, dala jsem se jí spinkat a nic jsem vám z toho centra nenatočila, ale bylo to fakt cute, ona prostě se tam dívala, tam byly nějaký orly, jako šílení ptáci, ale jí se to mega líbilo, takže mě taky a pak jsme si dali asi 7 kiláčků procházečku, takže já jsem úplně dead a já jdu teďka trošku poklidit, poskladat prádlo a chillovat, protože mám tak 3 hodiny, než se Sadie zbudí. Asi poprvé v tomhle vlogu mě vidíte nějak upravenou a já jsem zase dojela do fitka. Dneska by tady měl být táborák pro teenagery. Vůbec nevím, jestli tam budou lidi v mém věku, nebo tam budou prostě teenagery 13-14, ale jdu to vyzkoušet. Mělo by tam být tie-dye station, což je jakoby batikování, opékačka a nějaký film. Takhle se modlím, ať je to tam super, protože jinak jsem se měla zbytečně. Už jsem se lekla, že to jakoby vůbec není, ale jdu to omrknout.
Já už jdu domů, udělala jsem si 2 trička a jakoby bylo to tam fajn, ale byly tam hlavně mladší děcka a hrál se tam basketbal a mě hrozně mrzí, že jsem si nevzala jakoby boty, abych mohla hrát taky, protože to bych si docela zahrála. Proč tady prostě každý sunset vypadá tak hezky? Já jsem dneska úspěšně zvládla ty testy na řidičák, ještě mi zbývá jakoby ta opravdová zkouška ježdění. A teď jsem tady ve sportovním obchodě, snažím se najít něco, co bych mohla dát mému hostitelskému taťkovi, protože má zítra narozeniny. Přemýšlím něco, nějaké ponožky prostě s tím jeho oblíbeným týmem, ale uvidím, co najdu. Tak tohle je jakoby extrém. To jsou prostě jenom flašky na pití. To je masakr. V tom obchodě, kde prodávají... V tom sportovním obchodě jsem nic nenašla. Nenašla jsem nic ani tady v Macy's, kde byl jakoby obchod přímo jakoby s týmama. Prostě prodávali dresy a takhle. Ale prodávali jenom tenisijské dresy a já hledám něco s Mets. Ale pan by doporučil obchod s ponožkama a tam jsem viděla, že by měli mít Mets ponožky, takže jdu pro ně. V ponožkovém obchodě jsem nakonec sehnala, chtěla jsem teda Mets, ale naštěstí má rád i The Jets, to jsou myslím americký fotbal tým, takže jsem koupila takové ponožky. A ještě k tomu asi něco maličkého přidám, jenom fakt jakoby nějakou blbinu. Poslední věc, co musím udělat, je vybrat přáníčko a tady je prostě tolik. Ale všechny jsou takové jakoby divné, já nevím vůbec, co mám vybrat, už chci být doma. Vybrala jsem tady tohle přáníčko, už nemám nervy vybírat nějaké lepší a si vezmu tady tuhle taštičku. Mám to, já jsem mega nadšená, protože dneska od 9 od rána jsem byla buď tady, nebo v bance a jdu ke špatnému místu. No to je jedno, buď tady, nebo v bance a zpátky tady. A už toho mám dost, ještě jakoby musím jít jednou do banky tam updatenout tu moji občanku, nebo prostě ten řidičák, ale už to je všechno. Jsem úplně nadšená, že už to mám za sebou. A normálně ty testy, ty jízdy, ty testy byly docela jakoby, řekla bych, skoro stejná úroveň, jako máme v Česku, ale ty jízdy, my jsme třeba jeli 5 minut tady kolem bloku, 3 stopky a nic víc, jako to bylo všechno. Oproti Česku to byla úplně pohodička a já se tak těším domů, jakože do mého domu, tady domů. Půjdu si pustit seriál nebo něco, protože tady tyhle administrativní věci mě úplně vyšťavily. Já jsem se ještě stavila ve Franklinské továrně, takhle zezadu to vypadá jakoby děsivě, ale jinak je to moc hezké místo. A já jsem si tam byla malovat tu keramiku. Hned vám pak ukážu, jak to vypadá, protože já jsem z toho úplně nadšená. Byla jsem tam asi před 10 dny, točila jsem tam na TikTok vlogísek. Byla to fakt sranda. Kdyby to nestálo, ono to jakoby nestálo tolik peněz, ale není to asi úplně aktivita na každý víkend prostě. Já bych si tam nejradši udělala úplně všechno, tam mají tak roztomilé prostě jako ty keramické kousky, co si můžete nabarvit. Hned vám to ukážu. Já jsem po dnešním dnu úplně extrémně přestimulovaná, podle mě to na mě jde vidět, že jsem úplně prostě dead. Tady tohle je, by the way, to tričko, co jsem si batikovala. Tohle modré a tohle barevné. Jsem zvědavá, jak to bude vypadat, ale ještě to chci nějaký čas, ať se to uleží. Ale já jsem si chtěla s vámi rozbalit tady tohle. Tohle je to, co jsem si vyrobila a oni mi to vypekli. Unboxing. Tada! Tak to je Brutus cute. Ježiši. Já jsem tak šikovná. Ty vole, to je mega cutinkové. Líbí se vám to? A tady 12. July 2026. Mohla jsem si tam napsat něco jiného, ale mě to nenapadlo. Tak to mega zbožňuju, jak je to roztomilé. Tady mám ještě víc foteček s rodinkou, ale to je tak cute. Konečně máme pátek a já tady mám už namarinované ty trička, které jsem si vyráběla. Teďka si je musím jenom umýt ve studené vodě a vyprat. To je husté, co? Počkat. To je mega cute. Tady to mělo být žluté, ale trošku se to jakoby dotklo této strany, to je jedno, prostě je to mega husté.
Kdyby to tady možná nebylo celé fialové, tak to vypadá ještě líp, ale já jsem to musela nějak smotat do toho sáčku. Tohle by měl mít takový ten print zatočený. Já vám to možná první ukážu a pak až to vypláchnu. Já jsem třeba mistr v dělání triček, děláte si srandu. To vypadá mega dobře. Já vím, že sice je to až moc barevné, ale to je jedno. Já prostě občas fakt nemám náladu na crop topy, jak můžete třeba teďka vidět. A mám prostě ráda ty koupy trička. Akorát budu teď zase mít 2 dny zelené ruky, protože to prostě nejde umyt. Já jsem se právě zbudila a dala jsem si na sebe tady tohle tričko. Je ještě trošku mokré. A ukážu vám ho takhle. Ale je cute. Budu ho nosit jenom na doma, nebojte. Dneska je sobota. Já mám ještě ráno směnu, protože hostitelská mamka je pryč, takže prostě pomůžu tady mému hostačkovi s dětma. Ale co musím udělat? Je uklidit tady tohle. Tohle je všechno čisté, jo, ale mně se to prostě nechtělo skládat. Takže to udělám teďka. Pověsila jsem tak 3 věci a slyším, že se někdo zbudil, takže já jdu klukům nachystat snídaní a pro tohle se vrátím. Tady mám takhle postel, bylo tam mnohem víc polštářů, já jsem mi naházela pod postel, protože prostě jich nepotřebuju tolik. Jednoho plišáka jsem si dovezla a druhého jsem dostala v National Mall v DC. Počkejte. Takhle jsem ho tam dostala v nějakém stánku, myslím, že to byla Kalifornie. Florida, protože tam tady tyhle věci plavou. Hned vedle postele je moje skříň, teď jsem si ji uklidila, takže dívejte se spíš takhle, na tom vrchu, to není moc hezké. Tohle je úplně všechno oblečení, co vlastním, kromě toho, co je jakoby v pračce. Sukně, riflové sukně, kraťasy, tady mám nějaké dlouhé gatě, rifle jsem na sobě ještě ani jednou neměla. Topíky, trička a tady mám mikiny a bundičku. Teďka se přesunu k mému oblíbenému koutku. Tenhle polštář tady mám, protože se tady maluju a vždycky tady sedím u toho. Tady tyto poličky, můžete vidět fotičky, to už mi tady vystavila moje hostitelská mamča, tady mám nějaké šperky. Tady je moje provizorní knihovna, plavky, dokumenty nějaké, tady mám random prostě kosmetické věci. Věci na vlasy, fén, hřebeny, jeden z mých 50 hřebenů, make-up a taštičky. Ta příroda je tady opravdu jako nádherná. Tady jak prostě furt prší, tak všechno je stále zelené a krása. Našla jsem tady takovou tuhle knihovničku, kde si prostě můžete vzít knížku a zase donést knížku. Takže se jdu podívat, co tady mají. Tohle jsem četla a tohle mě zaujalo. Tady tyhle 2 thrillery mě celkem zaujaly. Já už jsem hledala nějaký thriller, co bych si mohla přečíst. Takže asi to beru. A zase tam pak něco donesu, až to dočtu. Mně se ještě nechtělo jít domů, takže jsem si hledala, kde bych si mohla sednout a jít si číst. A jelikož je sobota, tak je všechno zavřené. Jediné, co bylo otevřené, byl Dunkin Donuts. Takže jsem si dala matchu a teď si tady půjdu hezky číst. Dala jsem si Oreo matchu. Je to mega dobré, i když to zní šíleně. Takže tady je taková pohodička. Já prostě ráda někam vypadnu, když mám volno. Sice jako máme hrozně ráda ten svůj pokojíček a jakoby cítím se tam komfortně, ale prostě ráda sedím venku, ráda si čtu venku, nebo klidně i v nějaké kavárně, prostě takové jakoby sol raníčka mám mega ráda. Já už jsem doma a takhle vypadá moje updateovaná knihovnička, tak jsem zvědavá, jestli to někdy přečtu, ale myslím si, že jo, protože nevím, mám mega chuť na nějaký thriller. Já jsem měla dneska jít hrát pickleball, ale nejdu, jelikož prší. Ale to nevadí, protože já jsem si včera udělala na Pinterestu nástěnku a chci si udělat vision board, takže dneska si zajedu do Hobby Lobby, kde si nakoupím všechny ty věci prostě na tu vision board a pověsím si, už se mega těším. Já jsem včera ukazovala, že jsem si dávala na večeři matchu. Jako večeře to byla sice výborná, ale usla jsem ve 4 ráno.
Já jsem prostě nedokázala spát a to já usnu úplně všude. Fakt jakože všude. Já nepotřebuji ani být unavená a já prostě usnu kdekoliv. Já jsem nikdy nepila kafe, jo, a začala jsem ho pít, jak jsem doletěla sem. A asi ještě nejsem tak zvyklá na takový boost, takže ta matcha mě úplně jako vystřelila. Každopádně dneska je neděle, takže tohle už bude asi poslední den z tady tohoto vlogísku. Jenom jsem chtěla říct, že je 8 ráno. Já jsem spala 3 hodiny, ale cítím se úplně fresh. Asi jsem měla dost energie na zbyt. Já jsem si první na sebe dala tady tyhle kraťasy, které tady nosím furt. Jsou z H&M, kupovala jsem je v Polsku asi 3 dny před odletem. Jsou super, ale je docela zima, takže si asi dám dlouhé gatě. Předělala jsem se na tady tyhle Mind Protein legíny. Já tady... Tam nejde nic vidět, že? Tada! Tak zdání klame, nejspíš jsem si měla dát kraťasy, protože je klasicky hrozné vedro, i když to tak nevypadá. A mně napadlo, že bych vám na YouTube, ne, blbost, na TikTok natočila takovou sérii prostě dejme tomu, jak se stát au pair, protože mi hrozně moc lidí píše, nebo hrozně moc lidí, prostě holky mi píšou ohledně toho, jak jsem se k tomu dostala, prostě ten proces toho matchingu a já jsem si myslela, že jakoby bude stačit to, co jsem dala na ten profil Culture Care, takový úvod, jenže prostě k tomu se skoro nikdo nedostane. Takže to nejspíš udělám na TikTok a udělám jakože víc částí, kde to rozeberu úplně dopodrobna, jakože všechny otázky, ať to mám jakože na jednom místě i na svém profilu. Takže to dneska nejspíš budu chtít natočit. Už jsem si to včera nějak sepisovala na procházce, takže chci tam fakt dát úplně všechno. No tak já jsem úplný debil, třeba oni otvírají v 9 ráno, ale v pondělí v 9 ráno a je sobota, neděle. Ale našla jsem jiný obchod, kde otvírají 10, takže si jdu jenom pro knížku, abych si mohla skočit do své oblíbené kavárny na kafe, než půjdu do toho obchodu. Už jsem si postahovala ty fotečky, takže teďka tady čekám před lékárnou. Mělo by se tam dát vytisknout fotky. Stejně jak se to dá v Česku v DMku, nebo takhle, myslím. Já jsem stříhala ten vlog a pokaždé jsem tam řekla, že si jdu číst a ani jednou jsem si nečetla, nebo možná tak jednou. Chtěla jsem to říct i teď, ale vím, že to nebudu dělat. Jdu stříhat tady tento vlog znova, protože mám ještě 35 minut, než otevřou. Lidi, já jsem úplný degešák, já tady prostě čekám, než se to otevře a teď vidím pána, jak vejde dovnitř. Ono je to celou dobu otevřené, ale na Google je napsané v 10, takže jsem tam prostě čekala, no to je jedno. Bylo to asi jen 15 minut. Tyhle skřipečky jsou extrémně roztomilé, třeba tady ten by se mi mega hodil, ale prostě stojí $14, 15 dokonce, takže to vůbec. Pane bože, po půl hodině jsem s tama vylezla, mám ty fotky, jsou úplně jakoby maličké, protože jakoby neuvědomila jsem si, že budou až tak maličké, ale mě to nevadí, protože nemám ráda úplně tu šílenou obrovskou vision board, radši si tam toho dám víc a menší fotky. Já prostě vždycky úplně zmatkuju tady v těch obchodech, já jsem tam třeba 10 minut stála u toho přístroje a čekala jsem, než se to načte přes kábel, protože v Česku to dělám vždycky přes kábel a pak jsem zjistila, že to jde jakoby jenom přes Wi-Fi a je to mnohem jednodušší. Čekala jsem tam na pokladnu na toho pána, než dojde a pak jsem zjistila, že tam jsou samoobslužné. Prostě já to tak dělám tady furt, já prostě třeba čekám na něco a pak zjistím, že to jde úplně jednoduše udělat. No, jako docela se tady dostávám lekce tady tímhle, ale už je 10 hodin, takže tohle máme a teď jedu nakonec do Michaels, protože Hobby je sice asi levnější, ale je dnes zavřené a já už nepočkám do zítra. Já si úplně přeju, abych se mohla vzít moji mámku, protože tohle je první ulička, do které jsem vlezla a já se vsadím, že tady prostě najdu úplně všechno. Mám v hlavě takovou vizi. Přesně jsem si představovala takovéto písmenka, ale jakoby jako třpetivé, ale růžové, ale trošku menší, protože tohle stojí prostě $8 a já z toho potřebuju pár písmenek. Vezmu tady tyhle, které stojí $5 a vymyslím z toho něco víc než jenom 3 písmenka. Tady už jsou halloweenské kostýmy, které za chvilku budu potřebovat, protože asi za 3 měsíce, za 4 je Halloween. Nakonec jsem se rozhodla pro tady tyto, protože fakt chci, ať to je růžové, třpitivé. A chtěla jsem najít i nějaké pěkné nálepky, ale nevím, jestli tady úplně něco najdu z toho, co jsem si představovala. Původně jsem chtěla takovou nástěnku a ona je fakt jakože pevná, ale stojí prostě $30 a to se mi za to fakt dávat nechce.
tak jsem se šla dívat na rámečky a našla jsem taky jenom nějaké za $30, tak už jsem ztrácela naději a říkala jsem si, že se možná půjdu podívat do sekáče, jakože do thrift shopu, protože tam mají i nábytek a takhle, ale pak jsem našla tady tenhle, který stojí $4,5, což je třeba 90 korun, což mi přijde docela fajn. Sice jsem nechtěla takovýto okraj, protože jsem chtěla na ten okraj něco nalepit, ale lepší než nic. Tady už je moje hotová vision board, já z ní mám úplnou extrémní radost, protože mi to přijde hrozně roztomilé a říkala jsem, že ty nálepky využiju nejenom na 3 písmenka, ale využila jsem je víc. Tohle byly nějaké prostě značky, tak jsem z toho udělala kytičky. Háčky už jsem tady měla, tak jsem to pověsila a doufám, že to nespadne, protože je to docela jako na mále. Ale podívejte na to. Já z toho mám úplnou mega radost. S mojí novou vision board v pozadí se s váma rozloučím. Doufám, že se vám tady tenhle týdenní vlog líbil. Asi to bude hodně dlouhý vlog, ale vlastně mi to nevadí. Koho to nebaví, tak se na to dívat nebude. Koho jo, tak se na to dodívá. A budu se na vás těšit u příštího vlogu, který bude z dovolenky. Takže se mějte hezky a vidíme se příště.